Je to takové malé poděkování od dětí pro vás, za to, že jste dnes přišli, za to, že jste si i v tom předvánočním hektickém čase udělali chvíličku čas. A já doufám, že se vystoupení dětí vám bude líbit. A že jim třeba i pustíte nějakou malou chybičku. Takže můžeme začít. Podívejte, děti, kdo pak to sem letí. Paní učitelka. Bílá křídla, žluté vlasy, andělíček je to asi. Na hlavě má hvězdičku, svítí si na cestičku. A přilétl k nám andělíček sám. Andílek si nebem letí, pozoruje hodné děti. Koho pak to vidí z nebe? Vidí mě a vidí tebe. Po oblacích poskakuje, stříbro kolem rozhazuje. Mezi námi andělíčky máme malé hudebníčky. Na plétničky krásně hrají, radost kolem rozdávají. Andílkové s láskou pějí, jejich hlasy všude znějí. Do tance se s chutí dají, čas vánočníci vítají. Bolek a oslí chrání tě, spí mořské dítě. Tisíc andělů, tisíc serafů, nad oltářem bílých poklásů.
Takže děti. Hezké Vánoce a šťastný nový rok 2017. A rozloučíme se takovou lidovou koledou. Tak. Pásovce valaši, při Betlemském králaši. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jít kázal. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Staňte hory a choďte, Pána Krista najdete. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. On tam leží v jesličkách, ovinutý v plenčičkách. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom,